nehrozí žádná újma, ale je zapotřebí před samotným přejezdem skutečně to kontrolovat, jestli se to chová stejně. Stoupá na jíží nahoru, normálně pokračuje, vyjel tam nahoru a je nahoře z obrácené strany, sluníčko mu nesvítí do obličeje, má je za zády a řekněme, že ten sjezd je snažší, řekněme, že je snažší, ale to nikdo neví, to ví jenom on. A je to tak, je dneska už Po druhé na této překážce je nahoře a chystá se k tomu samotnému sjezdu. Řekněme, že je mírnější, že je plynulejší, ale skutečně to dokáže si ohodnotit jenom on. Sjezd směrem dolů, rychlý, magil.